Takže jsme v dalším kole. Tak, pokračujeme už se teda v 11. levelu. Takže to tady namastíme. Takže tady jich máme kolik, mrknem na to, máme tady 36, takže se to furt se to teda navyšuje. Mrk to tam. Jsem teda zvědavý, kolik toho bude v posledním kole. Bonusová molekule. Na tu se asi vysereme. Ty vole, nejlepší je to fakt udělat co nejmín tahu. Ideální, no tady zase jedna na píču. Ideální jsou tak dva, no ty vole, jdou další, no, tak to si dělají normálně prdel. Biohazard. Tato tady akorát mrskne mi sem, tady máme tu chromium. Hlavně to nesmíme posrat, tak už jich máme 7. Takže nebudu nikam pospíchat na čas, to není, hlavně to zase neskurvím, vole. Dělat co není tahů. Prostě už jsem, ty vole, ty svině. Už jsem toho co nejmín naskákalo. Tyhle tady jaká jeden tah, to radši nechám bejt. Tak dám tuhle žlutou do hajzlu. Ty vole, zase se tam ta kurva musela přisrat, ty vole, no. Už mě normálně neserte. Takže tady dám taky jednu. Kombo, ten nejlepší je další. Super kombo. Ty jo, dneska jedu. Mám tady ještě nějakou modrou. Máme tady nic, takže si dáme aspoň ty stejný k tobě. Zas žádná, ale jsou tady, koukám, červený. To tam, takže modrá furt nic. Dám sobě tuhle. Co pak to bylo, to vypadalo, kdyby se mi tady objevily dvě naraz, kurva drát. A tady máme modrou. Ty bo další kombo, dneska to je samý kombo. A máme tady čtyři tyhle ty fialový. Blask. Takže teďka máme čtyři červený. Ty jo, to byly tři tahy, no, to je docela na píču. Tady ty dva, to je úplně super, vidíte dva tahy. Čtyři vám zmizej, ty vole. Nádhera, takže máme půlku. Tak to je luxus. Tak co teď? No dám ks... Právě se tady objeví dvě červený, jo, přesně jak jsem si... Přesně jak jsem si myslel. Tak. Co tady máme? 1, 2, 3. Takže ty tady jsou 4 ty vole, ale každá je... Tady se jedna objeví, takže tam stačí dát 2. Ejo. Ono stačí jenom koukat do toho a taky a myslet. A hned to je něco jiného, než to tam jen tak mrskat z hlavy. A... No ty vole, to je nebezpečná. Já nevím, ty vole, si s ním můžu hejbat. No radši to teda riskovat. Radši to teda riskovat nebudu. Kurva, tak to dáme chromiovou. Ty vole, těch oranžových, co tady je. Ty svině, jedna hnusná. Ty vole, zase. Tohle dáme sem. Mrt. Takže... A už se nám to tady nějak hromadí, už tady jsou docela stejné barvy, takže tak na dva tahy, tak tohle dám sem, zelenou, aspoň se tam nic neobjevilo zase, ty vole, tajlec. Takže to mrsku tady k žlutý, ty vole, tři naraz, ty pičo. Tady jaký mrsku dvě. Tak. A ty vole, tady zase přikáží tenhle mrcha. Takže objeví se nám tady zelená, červená a tady ta bílá, taková bežová, nebo co to je. Tak já tohle lupnu sem. Ty vole, to je taková svině. No hurá,
tohle dá sem. Jo, atomic bomb, no paráda. Takže máme nouzovku. Tady ještě 8 tahů. Takže červenou. Ty vole, to bouchne, ty vole, takovou debilitku, ty vole, to je paráda. Červená, no, červená. Smradlavá, kýdám tadyhle do rohu. Blask. Ty vole, tadyhle taky. Kujte na dva tahy, ty vole, luxus. Tak, co tady ještě máme? Fialový tady taky jsou, takže tuhle modrou... Ne, do prdele. Tuhle modrou dám sem. Sem, no ty vole, to je hodně tahů. No aspoň, že to je takhle. Ty vole, si to zase ke konci poseru, 4 tahy. Tak. Co tady máme, tady jsou dvě, ale to by zase bylo hodně, to jsou 3 tahy, někdo tuhle pryč. Ty dvě tam, no to se moc nejplatí. Tak, no, tato asi, ty vole, co to bylo? Aha, tak ono ty biohazard asi musíte dávat pryč. Protože ono se to tady jinak takhle namrdá. Toho se objeví několikanásobně víc. Takže to tam... Takže ty biohazard, ty dávat do prdele. Ty dávat nahned do řiti. Ty jo, tady mám taky chyb... No tady je, když se to tady nějak... nepodělá. Tak to takhle krásně bude, takže ještě kolik? Ty vole, poslední! No tady by to tak nějak šlo udělat, když zkusím to tady, jo. Je to tam! Je to tam, pičo, je to tam! Takže máme tady další kolo. A máme furt stejný hodnocení. Takže už 20, u 20 tisíc, no ale tady vždycky chybí trošek. Takže furt profesor emeritus. Kontaminační kolo, 12. Aha, takže tady napíšu něco o ty kontaminaci. Jaký je problém, mezorizon, tomu tady vůbec nerozumím. Sublevel. Ty vole, tak to jsou teda moc odborný keci teda na mě, biocontainer. No tak to si dáme stejně příště, jo. Takže se mějte a zdárec.